Krkonoších se objevila smečka vlků. Zahlédl je jeden z tamních obyvatel. Jeho svědectví je pro přírodovědce nesmírně cenné. Poslední důkaz o jejich výskytu je starý bezmála 200 let. Po rysech, kteří se tam před 3 lety usídli natrvalo, by to mohla být další z u nás vyhnulých šelem, která by se do nejvyšších českých hor mohla nastálo vrátit. Právě v těchto chvílích končí tradiční cesta vzácné relikvie lebky svatého Václava z chrámu svatého Víta do Staré Boleslavy. V tamní bazilice ji budou moci zítra vidět návštěvníci 10. národní svatováclavské pouti. Převoz doprovázela přísná bezpečnostní opatření. Přímo ve Staré bývalá hokejová hvězda, olympijský vítěz z Nagana a současný poslanec Jiří Šlégr vede vyhrocený boj se svou stále ještě manželkou Kateřinou. Dům, ve kterém Šlégrová žije společně s jejich dcerou, nechal odpojit od elektřiny. Šlégr totiž tvrdí, že přispívá tolik peněz, že si má elektřinu platit jeho manželka sama. Představte si, že se díváte na svůj oblíbený seriál a vedle v pokoji vaše dítě právě komunikuje s pedofilem. Tak přesně to se stalo v několika rodinách. 40-letý muž se na internetu vydával za 12-letou dívku. Získával stejně staré kamarádky a pak z nich lákal jejich erotické fotografie. Teď už je muž z Novojičínska v rukou policie. Našla u něj počítače plné dětské pornografie. Pohřeb 4 lidí, kteří uhořili v autě, do kterého narazila dcera slovenského miliardáře Eva Rezešová, proběhne zítra. Příbuzní obětí si nepřejí, aby se na pohřbu objevil kdokoliv z její rodiny. Navíc se vyjádřili, že by Rezešová měla ve vězení zůstat co nejdéle. Známý plzeňský obchodník s diamanty Přemysl Synek je za mřížemi. Nenastoupil do vězení a tak si pro něj přišli policisté.